Tak, krásný dobrý den, já vás vítám u dalšího videa a dneska si něco povíme o tom, jak vlastně ten svůj dvojplamen poznáme. Protože mě chodí hodně často tady ty otázky, najdete to potom napsané i v mém e-booku ve dvojce a nebo je to i jako článek vedené na mých stránkách, všechny odkazy potom máte dole tady pod tím videem. No a já už začnu teda tím, jak vlastně ten svůj dvojplamen poznáme. Tak takovým prvním znamením je vlastně to, že vlastně máte ten, když se s ním potkáte, s tím dvojplamenem, tak vy máte pocit, že je tam něco víc, i kdybyste toho člověka už někdy viděli. Jo, můžou tam být i takové různé pocity vlastně, že už se znáte i hodně dlouho, jo, že už se jako prakticky znáte celé třeba ty věky. Jo? A to je jakože pravda, že? Protože vy jste jedna duše, takže se znáte od počátku vlastně toho vašeho stvoření. Od počátku vlastně, co jste, jak kdyby spolu. Já se tady budu dívat dneska trošku bokem, protože já jsem si tady dala schválně poznámky, abych třeba tady na nic nezapomněla. Takže se nedivte, že se dívám občas tady trošičku bokem. Vlastně se svým dvojplamenem se vám často stává i to, že vy vlastně nemusíte říct vůbec nic a vlastně si rozumíte. Jo, že často tam funguje. A nemusí to být hned, může to být i postupem času, jo? Jsou tam různé telepatické vlastně schopnosti. Může tam být i to, že vy se opravdu tomu dvojplamenu podíváte do očí a nemusíte ani vůbec nic říct a přesto víte úplně všechno, co vám ten člověk chtěl říct a opačně to platí taky. Což třeba byl můj případ, kdy můj dvojplamen ve mně vlastně čte jako v knize a nikdo jiný to neumí, jenom on, takže já jsem byla z toho trošičku v šoku. A úplně jsem tak nevěděla, jak se vlastně zachovat, takže to mi trošinku i jak kdyby takhle překvapilo. Máte také i spoustu třeba společných věcí, jo? Že máte třeba stejné zájmy, můžete mít rádi stejnou hudbu, můžete hrát váš dvojplamen taky, můžete skládat básničky váš dvojplamen taky. Je tam hodně věcí jak kdyby společných. Ale pozor, je tam také i hodně věcí, které máte třeba opačné, jo? Protože ten dvojplamen funguje tak, že něco vlastně máte společného a něco máte právě opačného, jo? Že vám ten vlastně dvojplamen zobrazuje to, co vy potřebujete zpracovat a proto on to má opačně, aby vy jste se vlastně potom spolu dostali do té rovnováhy, do toho středu. Tak, tady samozřejmě tady ty pocity můžou přijít buď hned. U mě to třeba bylo hned, že já jsem věděla, že je to ten pravý, jo, i když jsme si prostě napsali pár slov, já jsem tam měla ten intenzivní pocit, že je to opravdu on a že je to vlastně ten člověk, kterého celý život jak kdyby hledám. Ale někdo to může mít i opačně, jo, jsou i případy, kdy se třeba znáte se svým dvojplamenem už hrozně dlouho, jo, může tam být třeba už od dětství, že znáte toho člověka a teprve postupem času tam vlastně dojde na rozpoznání na úrovni těch duší, a rozpoznáte se, kdo vlastně ten člověk je, kterého máte vedle sebe. Tak, s dvojplamenem jste taky přirození a sami sebou. To třeba znáte, že je určitý typ lidí, se kterými si nasadíme jak kdyby takovou tu masku, aby jsme, já nevím, neublížili, aby jsme neřekli, co by jim ublížilo, nebo nechceme jim prostě dávat něco najevo, takže si tam dáme takovou tu masku a nejsme sami sebou, jo? Že si dáme tu masku a hrajeme si třeba na něco, co ani nejsme, nebo děláme to, co normálně neděláme. S dvojplamenem to funguje jinak, protože ten dvojplamen, tam je takový, ten... Je už se říká taková ta energie, kdy vy jste prostě opravdu přirození, všechno jde docela, i kdyby tak lehce, jste sami sebou, opravdu si na nic nehrajete. Ale vy tomu člověku můžete říct absolutně vše, protože mu věříte, jo? Cítíte tam tu důvěru, jo? Jak kdybyste ho opravdu znali dlouho a kolikrát. I já jsem třeba neřekla některé věci spoustu lidem, ale tomu dvojplamení jsem to řekla, třeba hned ze začátku, co jsme se poznali. A vlastně jsem ani nevěděla proč, jo? Ale cítíte tam tu velikou důvěru. Že tomu člověku můžete opravdu věřit. Co je potom také důležité, tak vlastně s tím člověkem zažijete ty nejhezčí chvíle v životě. Opravdu, opravdu nejhezčí, nic se tomu nevyrovná. Aspoň teda zatím pro mě a myslím si, že i většina mých posluchačů a klientů to má stejně. Takže zažíváte opravdu takový ten život, jak kdybyste pohádky, opravdu to, co jste si vysnili,
jak jste snili o té lásce, jo, tak je to prostě, samozřejmě každý to bude mít trošinku jinak, protože každý, pro každého je vysněný vztah, vypadá jinak. Takže třeba pro mě to bylo hodně romantiky, bylo tam krásné básničky, byly tam krásné písničky, nádherné okamžiky, prostě to, co z duše vlastně milujete, jo, tak ten dvojplamen vám to dával, protože vám vlastně na začátku zobrazoval to krásné, co máte ve vás, vevnitř, jo, protože to jste vy. To jste opravdu vy a všechno, co vlastně cítíte k tomu dvojplameni, vy máte v sobě, ať to dobré nebo to špatné. No a tady po tomhle krásném období samozřejmě přijde takový zvrat, jo. Přijde prostě zvrat, kdy prostě ten dvojplamen často ze dne na den, i u mě to tak bylo, jo, že prostě zažíváte ty hezké chvíle s tím člověkem a najednou prostě šup a je konec, jo. Ten prostě dvojplamen se rozhodne, že uteče. Jo. A to ať už prostě v offline komunikaci, v tom vlastně hmotném světě, anebo i v onlineu, jo, že najednou třeba přestane psát, jo, psal vám každý den a najednou prostě nepíše, jo. A nebo ta komunikace začne být taková strohá, jo, dřív vám prostě psal nádherné věci, jo, třeba posílal ty básničky a najednou už to tam není, najednou je to pryč, jo, že prostě ten dvojplamen se úplně vzdálí, jo, a vy vlastně nevíte proč. A potom vlastně zažíváte i takovou tu největší bolest té duše, jo, opravdu vás to roztrhá na kusy, opravdu tu duši to roztrhá na kusy, jo, jako sama vím, jaké to je, tady ty pocity, a o tom se budeme bavit potom v nějakém jiném videu, které zaměříme na energii právě strachu a lásky a co to způsobuje a co je tam potřeba mezi tím třeba udělat. Takže potom vlastně, když ten dvojplamen začne utíkat, tak vy cítíte opravdu hroznou bolest, to se nedá popsat. Nemám ty slova, jak bych to popsala, jo, protože je to opravdu hodně, hodně hluboký, jo, to fakt s žádným jiným člověkem to takhle nezažijete, jo, jako často prostě lidi mají ty sebevražedné myšlenky, že si řeknou, že bez něj nechcou být, jo, že už bez něj prostě nemají vlastně žádnou motivaci žít, jo, můžete prostě skončit opravdu na psychiatrii nebo v nemocnici, jo, já jsem byla jednou z nich, když jsem skončila v nemocnici, protože já jsem to nedala, taková je to bolest. Takže opravdu není to nic, jak kdyby zvláštního, opravdu to tak je. A skoro vlastně v každém tom vztahu to tak je, že ten dvojplamen vlastně většinou uteče. Jo, pak vlastně dvojplamen poznáte taky i podle vlastně těch pocitů, co ten dvojplamen ve vás dokáže vygenerovat, nebo nevím, jak bych to řekla, jo. Ale možná jste si všimli, že když jste s tím dvojplamenem, tak najednou, jak kdyby nebyl čas, vy jste v tom přítomném okamžiku a ten čas prostě není. Vy jste tady a teď, tady v tom přítomném okamžiku a často se stává, že ani neregistrujete to vnější okolí, prostě jste jenom vy dva a jak kdyby nic jiného nebylo, jo, prostě jenom vy dva. Tak, a co bych ještě tak tomu řekla, protože jsem ztratila zase notu. Jo, a taky to je důležité, nebo ne důležité, ale když jste s ním, tak vy vlastně sršíte tou energii. Jo, že tam stačí, když jste fakt s ním chvilinku a vás to úplně dobije, jo, hodí vás to nahoru, jo. Pokud teda samozřejmě máte, jak kdybyste vyladěnější a harmoničtější, pokud tam nejsou zrovna, nejste v té fázi jakože toho útěku, jo, kdy ten, tam můžou být samozřejmě, vám zobrazuje ty strachy a tam je to potom těžší tady v téhle energii, jo. Ale když se poznáte, tak většinou opravdu s tím dvojplamenem můžete být jednu minutu a potom sršíte tou energii a záříte, protože tam ten, on vám vlastně zobrazuje tu lásku vlastně ve vás, kterou vy v sobě máte, jenom ji třeba zatím nevidíte. Tak, já se podívám, jestli jsem řekla všechno, jestli jsem na nic nezapomněla. A co je ještě takové dobré znamení, co u jiných vztahů není, tak vlastně, když poznáte ten svůj dvojplamen, tak vám začnou chodit takové synchronní kdyby znamení, jo? Což znamená, že vy vidíte třeba všude jeho firemní auto, slyšíte všude jeho jméno, vidíte muže, který je mu podobný, jo? Máte ho prostě v hlavě 24 hodin denně, opravdu 24 hodin denně, ten dvojplamen máte v hlavě, ať chcete nebo ne, on tam prostě je, dokud s tím nepracujete, samozřejmě s tou energií.
A často se třeba i u toho necítíte dobře z toho začátku, když on uteče, jo? Takže opravdu vám začnou chodit všude, všude ty znamení a všude ho jak kdyby vidíte. A samozřejmě vy nevíte, co s tím, jo? Já jsem ze začátku taky nevěděla. Tam je potom potřeba se jak kdyby navnímat na to, jakou energii vlastně z těch znamení cítíte, jo? Pokud jste v pohodě a uvidíte, nevím, třeba jeho firemní auto, jak kdyby, že by jelo, a vy jste v pohodě vnitřně, tak je to znamení toho, že se dostáváte do souladu s tou duší. Pokud by to bylo opačně, že vy vidíte jeho firemní auto a třeba se rozplačete, protože vám to připomene ten dvojplamen a že s ním nejste, tak je to právě ta energie strachu. Takže tam je důležité se opravdu i zaměřit na to, jakou energii vlastně z vás jak cítíte, jo, abyste věděli vlastně, co ta znamení jak kdyby znamenají. Takže já doufám, že jsem vám aspoň trošičku pomohla k tomu, jestli to je dvojplamen nebo ne, a je asi důležité říci, že jediný, kdo vám to může 100% říct, je vaše duše. Jste to vy sami, protože váš dvojplamen je vaše duše. Takže a je to i jeden z úkolů vlastně toho dvojplamene, aby se rozpoznal na úrovni těch duší, takže opravdu jediný, kdo vám řekne, že je to opravdu váš dvojplamen, jste vy sami a vaše duše. Takže je potřeba spojit se s tou duší, jít do souladu s tou duší a ona vám všechny ty odpovědi řekne, ostatně tak, jak na všechno, všechno máme vlastně v sobě. Jenom je potřeba najít tu cestu, aby jsme se vrátili k té své duši, k té naší podstatě. A k tomu já vám také třeba velmi ráda pomohu. Takže já děkuji, že jste sledovali tady toto video. Potom bližší informace samozřejmě získáte i v mém článku na webu, kde je to více rozvedené. Jsou ty informace samozřejmě i v e-booku, v jedničce, která je zdarma, dvojka, kterou jsem teďka nyní dokončila před chvilkou, no už je to asi týden nebo 14 dní, takže už se můžete dozvědět i další ty informace. A pokud budete chtít, tak se budu těšit s vámi třeba i při nějakém osobnějším kontaktu a pomůžeme vám změnit ten váš život k lepšímu. Tak jo, děkuji, že jste mě sledovali a přeji vám krásný den.